No Káji, ty papa flašku. Káji. Kajku. Ještě ty papáš? No. No povídej. No honem. Jo, papej flašku. Spadneš. Ty spadneš. No pojď. No pojď. No honem pojď. Hop. Pojď. Pojď. No. No jo, koberec, veď, tě zajímá. No. No pojď. Pojď, jsi šikovnej, pojď. No ne. No pojď. No co je? No ty jdeš sám, veď. Pomalu, pomalu, ty jdeš sám. Ty mě také chytil, jo. Koušeš. Ty koušeš. No. No jo, umíš se krásně smát. Povídej. Šup. Botičku ne. Jo, ježišmarja, to je rychlost. Káji. Indiana, no. Udělej. Hele, udělej. Takhle. Počkej, ukážem. Počkej. Začni. Hele. Ty umíš i sám, veď? Kýblíčky. Kýblíčky od babičky, veď? Co? Kájo! Ty děláš bordela, maminka se s nima skládala. Nešuje, maličkej.